Každý rok se v obou regionálních knihovnách připomínají narození dánského pohádkáře. Noc s Andersenem se konala v pátek 1. dubna. Stejně tak si 4. dubna připomínáme sté výročí narození českého pohádkáře Václava Čtvrtka. Mezi knihami strávilo noc 40 dětí. Ústí nad Orlicí se do této akce zapojili děti ve věku 6 až 10 let již po 11. Celkem bylo přihlášeno 22 dětí, z toho bohužel 3 onemocněly. Noční dobrodružství začalo v klidném duchu. Za pomoci dětí a dospělých přišlo na řadu rozebírání podstaty pohádky a tajemna. Chtěli jsme představit pohádku v jiné roli, než jak se obvykle pohádkám přisuzuje, že jsou pouze pro malé děti a že vlastně nám pohádka příliš dnes už nemá co dávat. Ještě dříve, než noc rozeslala spacáky, aby děti mohly naslouchat pohádkám, na které v dnešní době není moc času, prozkoumali důkladně svou fantazii. Pro některé to bylo zajímavé povídání, jiné si připadly na pohádky velké. Knížky jsou jako lepší, protože se mě může rozšířit slovní zásoba. Mně se líbí třeba, když tam je nějaké jakoby dobrodružství a když to jako skončí dobře. Mně se na nich líbí ty samotné postavy, co dělají a jak vypadají. Teď je ten internet a všichni jsou na tom internetu a je docela dobrý, že nějaký děti taky nezapomínají číst. Já mám oblíbenou knížku od Boženy Němcové a taky se mi líbějí pohádky, ale ty, které špatně dopadnou, ty se mi nelíbějí, protože jsou smutný. V Českotřebovské knihovně se tato akce pořádala po 6. Knihovnice pro děti připravily dobrodružnou výpravu. Díky této noci 20 předškoláků opustilo své počítače, aby mohli vzdát hold Andersenovi. Mladí čtenáři se zapojili hned do práce. Čekala je výroba indiánských čelenek či triček. Nechyběl ani indiánský totém. Stále se však udržoval hlavní cíl celé akce. Hlavním cílem té akce je samozřejmě podpora dětského čtenářství, aby ty děti brali knížku a knihovnu jako samozřejmost, jako každodenní náplň svého volného času. I přesto nikdy nezapomněli na čtení pohádek. A to je dobře, řečeno slovy Zdeňka Svěráka, všechny děti potřebují pohádky. Pohádky jsou vláhou pro dětskou duši. Kdo by pochyboval, pro toho máme radu, jak se do pohádek na chvíli vrátit. Spousta rodičů se stěžuje, že jejich děti nečtou, ale možná to začíná už právě u těch rodičů, že třeba rodiče nečtou a zdá se jim brzo s dětmi i předškolního věku začínat. Já si myslím, že čím dřív se začne dětem číst, i vlastně už od malinka, od těch miminek, tak tím dřív si ty děti na to zvyknou. Mnohé děti zde byly poprvé, jiné po několikáté. Každé přišlo s očekáváním nových poznatků a zážitků. Už jsem tady asi po třetí a vždycky mě to tady moc bavilo. A myslím, že tady určitě budou noví kamarády, s kterými se seznámím. Já jsem se přišel, aby jsem se dobře vyspal. Já mám rád knížky o indiánech. Teďka čtu zrovna takovou začarovanou třídu třetí C. Ta se mně hodně líbí a ještě se mně líbí Trosečníci, knížka od Ivony Březinové. Ještě dříve, než se zachovali do svých spacáků, aby mohli strávit noc mezi knihami, čekala je dobrodružná cesta. Pod přikrývkou noci se vydali do městského parku Javorka. Malé hrdiny během cesty čekaly různé úkoly, které je navedly ke strážkyním věčného ohně. Po přivítání novopečené indiány pasovali do kmene knihounů a seznámili je s historií indiánských kmenů. Nebeplné hvězd svítilo všem při opékání buřtů a společné večeři. Pro OIK TV Edita Šabatová.